Zdravíme vás, přátelé. Opět jsme tady s Honzou Betkem a tentokrát budeme si povídat o tématu krční čakra a tvořivost našich českých spisovatelů. Honzo, zdravím tě a je to tvoje. Ahoj Františko, zdravím tebe i všechny naše diváky a posluchače. Tak my jsme si teda na dnešek připravili vlastně ty české spisovatele a já jsem změřil jejich krční čakry. Je to samozřejmě proto, že právě ta krční čakra tak je, a její nadprůměrná otevřenost je hlavním předpokladem úspěšného spisovatele. A nejenom teda spisovatele, ale k tomu se budeme určitě dostávat ještě i v dalších pořadech, protože ta krční čakra je obecně i výtvarné umění a ovlivňuje to, má to na starosti celou řadu dalších, ne dalších, ale úplně všech aspektů komunikace, takže tady je toho opravdu velmi mnoho a těch v podstatě na tu krční čakru můžeme točit pořady do nekonečna. Dá se říct, že tohle to je nikdy nevyčerpatelný zdroj, jenom co se týče toho umění filmů, že jo, knih, poezie, prózy, hudby. No, ale my teda začínáme samozřejmě tady u nás doma a to tedy těmi spisovateli. Já jsem se přiznám, že jsem to ani nepočítal, jsem to psal nějak na A4 a musím říct, že bych tady, co se týče jenom těch spisovatelů, které já znám, tak bych u toho mohl strávit, nevím, já asi jeden celý den, protože těch vynikajících spisovatelů jsme měli tedy opravdu požehnaně. A tím prvním, kterým začnu, tak je Karel Čapek. Jeden opravdu nejenom v tomhle případě z našich nejvýznamnějších spisovatelů, ale celkově i celosvětově. Karel Čapek je jeden z těch našich spisovatelů, který je známý v celém světě. Jeho romány se překládají do mnoha zahraničních, do mnoha cizích jazyků, vychází dodnes po celém světě. Já jsem se díval na stav jeho krční čakry k jeho narozeninám v roce 1928. Narozeniny měl 9. ledna a ten rok 28 tak byl 10 let před smrtí a já jsem to takhle jednoduše bral u všech, na které jsem se díval. To znamená, každý ten autor tak u něj sděluji stav krční otevřenosti, krční čakry vždycky k jeho narozeninám 10 let před smrtí. No a u toho Karla Čapka to byl tedy 9. leden roku 1928 a krční čakru měl otevřenou na 83%. Ke Karlovi Čapkovi musím ještě dodat, že on je tedy tvůrce slova robot. Tady tohle slovo vymyslel, vytvořil Karel Čapek a podle tohohle máte takové snadné určení, když čtete nějaký sci-fi román a objeví se tam slovo robot, tak zkrátka víte, že to nemůže být starší než Karel Čapek, protože s tímhletím slovem přišel Karel Čapek a velice rychle se tohle slovo ujalo v celém světě. Karel Čapek byl také jednou z těch opravdu výrazných osobností kulturního života, která strávila svůj život v jedné etapě a s jeho odchodem ta
tato etapa skončila. Karel Čapek zemřel v roce 1938, to víme necelý rok potom, po jeho smrti začala druhá světová válka. Další takováhle osobnost, kterou máme, a o té jsme už mluvili u herců, tak byl Vladimír Menšík, jeden z našich nejlepších herců, který zemřel tuším v 88. roce, jestli se nepletu, že potom přišel ten 89. No a třetí takovouhle významnou osobností, která byla spjata s jednou etapou a v podstatě bezprostředně po její smrti začaly tedy výrazné celospolečenské, celosvětové změny, tak byl Karel Gott, který zemřel v roce 2019. Takže tady tyhle ty tři významné české osobnosti kulturního života tak byly jedny z těch, které byly tedy přímo vlastně sem přišly prožít vlastně tu svoji inkarnaci v jedné konkrétní etapě. A myslím si, že i u všech těchto těch třech, že je pro ně, že pro ně to bylo jednoznačně tedy dobré, že se nedožili vlastně toho, co potom po jejich smrti přišlo. Tak, u Karla Čapka, tak tady v tomhletom případě to nešlo jinak, aby další spisovatel, v tomhletom případě tedy spisovatelka, na jejich Škrčín čakru, když se podíval, je musela být jeho žena Olga Šaňklubová. Olga Šaňklubová nebyla obyčejná spisovatelka. Byla to zcela výjimečná žena, která nejenom, že byla vynikající spisovatelkou, ale taktéž jednou z nejlepších a jistě nejkrásnějších českých hereček. Byla to taktéž básnířka i dramatička. S Karlem Čapkem se mimochodem znali od roku 1920 a svatbu měli až v roce 1935. Olga Šaňklubová, ta zemřela v roce 1968. A já jsem se tady na tu její krční čakru díval tedy do 3. prosince roku 1958, kdy měla otevřenou na 80%. K té Olze Šaňklubové ještě taky musím dodat, že už za jejího života tak měly úspěch i její knihy, nejenom, že to byla slavná herečka fakticky od začátku, jak začala točit filmy, ale i ty její knihy měly úspěch a navíc ještě ona měla poměrně široký literární rozsah a napsala i celou řadu dětských knih a opravdu celkově sklízela tato výjimečná dáma tedy úspěch jak na herečském poli, tak na tom spisovatelském, což je tedy poměrně ojedinělé a jednalo se opravdu o tedy výrazně talentovaného člověka, který si určitě zaslouží na to naši pozornost, aby jsme si takové připomínali. Tak dalším významným českým spisovatelem, na kterého jsem se díval, tak byl Eduard Bass. Eduard Bass je další z řady velmi talentovaných lidí, protože se nejednalo tedy opět pouze jenom o spisovatele. Eduard Bass byl tedy taktéž herec, textář, novinář a také zpěvák. Byl to skutečně nesmírně talentovaný člověk, který tu svoji pátou čakru využíval naplno a některé jeho slavné knihy tak byly i filmovány. Já si myslím, že jestli ne všichni, tak naprostá většina
našich diváků a posluchačů. Pokud nečetla, tak viděla filmovou verzi slavného cirkusu Humberto nebo Klapsubovu jedenáctku. Tak tady tohle je všechno dílo geniálního Eduarda Basse, který měl 1. ledna 1936 otevřenou krční čakru na 84%, což je opravdu výrazný nadprůměr a ukazuje to nesmírně talentovaného člověka. Dalším spisovatelem, tedy spíše v tomhletom případě básníkem a opět teda talentovaným literátem, tak byl Petr Bezruč, což si myslím, že je taktéž tedy jeden asi z nejznámějších Čechů obecně. Ten se dočkal slávy už za svého života. Já jsem se díval na Tapio Čakry z krční čakry k 15. září roku 1948, kdy měl otevřenou na 80%. Dalším spisovatelem, opět tedy velmi talentovaným a s velmi širokým záběrem, na kterou jsem se díval, tak byl Julius Zeyer. Byl to dramatik, prozaik, taktéž básník. A Julius Zeyer byl tedy kromě těchto oficiálních aktivit, tedy o kterých si dneska ještě můžeme pořád běžně přečíst jeho biografii a z těch oficiálních zdrojů, tak ale byl také zasvěcencem okultních věd, byl členem několika tajných společností a jednalo se ve své době o jednoho z nejvzdělanějších lidí, můžeme říct klidně jedno z nejvzdělanějších Evropanů. Na Juliuse Zeyera, na jeho krční čakru jsem se díval do 26. dubna roku 1891, kdy byla otevřena na 85%. Tohle to je jedno z těch nejvyšších čísel, jaké jsem viděl. Dalším neméně významnou opět vůbec osobností je spisovatel, kněz, básník Jakub Deml z Tasova, který patří opět k nejvýznamnějším českým osobnostem. On to nebyl totiž žádný obyčejný kněz, ačkoliv byl tedy kněz katolický, tak v podstatě celý jeho život byl provázen konflikty s jeho nadřízenými, s těmi církevními papaláši, kteří ho vůbec neměli pro jeho dobrotu, lásku a pravdomluvnost rádi. Měl řadu problémů a jeho literární dílo v kontextu toho, že se jednalo o katolického kněze, tak je úplně zcela výjimečné. Je to něco, co se vymyká. Některé z děl Jakuba Demla tak vyloženě evokují surrealistickou tvorbu, část díla, jako třeba Hrad smrti, se dá i přirovnat k pražské německé literatuře a ten jeho celkový rozměr jeho díla zdaleka nebyl právě jenom nějaký náboženský, křesťanský nebo duchovní. Skutečně to byla pozoruhodná a výjimečná osobnost a
na tu jeho krčín čakru jsem se tedy díval do 20. srpna roku 1951, kdy byla otevřena na 86%. Opět je to jedno z těch nejvyšších čísel. A kdybychom se tady dívali i na srdeční čakru, tak tady by to bylo taky velmi nadprůměrné. V podstatě takové přirovnání, které mě teď napadá, abych posluchačům, divákům přiblížil velmi jednoduše osobnost Jakuba Demla, tak se dá přirovnat k páteru Ferdovi, kdy on místo těch bylinek a místo toho léčitelství měl tu literaturu. Jinak to vlastně byly podobné osobnosti. Tak dalším, na koho se podíváme, tak v tomto případě to opět známe jistě úplně všichni, je to Alois Jirásek, jednoznačně tedy v tomhle případě bych řekl až notoricky známý český spisovatel, protože staré pověsti české, tak to známe snad asi všichni. Já jsem se tady na něj díval do 23. srpna roku 1920 na tu jeho krční čakru, kdy byla otevřena na 77%. Hned za ním tady mám připraveného dalšího známého spisovatele, a to Karla Jaromíra Erbena, kdy jsem se díval na jeho krční čakru do 7. listopadu 1860, kdy byla otevřena na 78%. Tak teď přijdou dvě významné ženy. Jednou z nich je Karolína Světlá, která mimochodem to Karolína Světlá, tak to byl jako v řadě případů spisovatelů nebo herců pseudonym. A její celé jméno bylo Johana Nepomucena Rotová, která byla provdaná Mužáková. Karolína Světlá nebyla opět tak úplně obyčejná spisovatelka, neboť ona založila vlastně literární, jak to nazvat, literární odnož nebo literární styl, který se začal označovat jako český vesnický román. Tak a její krční čakra 24. února 1889 byla otevřena na 78%. No a ta druhá slavná spisovatelka, kterou tady mám připravenou, je opět, to nejde, abychom ji neznali, je to Božena Němcová, která je tedy, řekněme, ikonou české literatury bez nadsázky. Žena, která byla tedy nejen talentovaná, ale také velmi krásná. Myslím si, že babičku nebo divou Báru známe všichni, stejně tak jako její pohádky. Na její krční čakru jsem se díval do 4. února 1852 a to byla otevřena na 81%. Tak teď se podíváme na další zcela unikátní a jedinečnou osobnost, kterou byl Josef Váchal. Opět se nejednalo o pouhého spisovatele, ale taktéž dřevorytce, malíře, výtvarníka a znalce okultních věd, který byl skutečným tedy géniem v pravém slova smyslu, který se tak projevoval po všech stránkách, kromě neuvěřitelného, to nevím, jak to mám jinak označit, literárního díla, které po něm zůstalo, tak nám zůstal
zůstala i jeho chaloupka v Litomyšli, které se dnes říká Portmuneum a je zrestaurovaná, kde si Váchal vydlabal a vymaloval vlastně celé tady ty světnice místnosti, kde bydleli. Je to nepopsatelné výtvarné dílo. A Váchal byl tedy člověk, který měl kromě výrazně, tedy nadprůměrně otevřené té krční čakry, také výrazně nadprůměrně otevřenou šestou a sedmou. Byla to opravdu zcela jedinečná osobnost. Já jsem se na tu jeho krční čakru díval do 23. září roku 1959, kdy byla otevřena na 81%. O Váchalovi bych mohl mluvit celé hodiny, takže ještě k tomu dodám jednu, myslím, že z těch největších zajímavostí, protože to je něco zcela nevídaného. Jak jsem už říkal, tak Váchal byl také dřevorytec. A co se týče knih, tak to všechno si dělal, tisknul sám. Ovšem on ty, nebo řadu knih, tak určitě ne všechny, ale celou řadu těch knih, tak rovnou dlabal dřevěné štočky. On rovnou dlabal to písmo do dřeva, aby to mohl tisknout. On si to nepsal jako na papír, ale rovnou to prostě sázel do toho dřeva, jo, což je něco prostě zcela nevídaného a taky to vysvětluje tu jeho ohromnou, ten jeho ohromný tvůrčí potenciál a to množství vlastně děl, jaké za svůj život stvořil. Velmi, velmi, ale podobnou osobností tak byl, tak teď jsem se do něj tak zabral, že nevím, jestli jsem řekl jeho krční čakru, ale myslím, že jo, 81%. Ano. No, tak dalšího, teda koho tady mám připraveného, opět velmi podobná osobnost, absolutně neobyčejný spisovatel, taktéž neobyčejný filozof Ladislav Klíma, který měl tedy nějaké mimořádné, mimosmyslové schopnosti, které využíval a vytvořil vlastní filozofický systém, který tedy odrážel i jeho mimosmyslové zážitky a prožitky. Jeho literární dílo jako takové tak je tedy nesmírně pozoruhodné a nemá to v podstatě obdoby. Já jsem se díval na jeho krční čakru do 22. srpna roku 1918, kdy byla otevřená na 85%. To opět teda jedno z těch nejvyšších čísel. No a dalšího, koho tady mám připraveného, tak jistě také všichni známe, ovšem jistě ne každý ví, jak významný člověk to byl. Je to Jaroslav Vrchlický, náš taktéž, myslím, notoricky známý spisovatel, protože to jeho jméno jsme známe asi všichni ve školy z literatury. Ovšem ten Vrchlický opravdu nebyl žádný obyčejný, byť teda významný spisovatel. Vrchlický se vyznačoval tím, že jeho literární dílo zahrnuje vůbec všechny žánry literární, které na světě v té jeho době existovaly. A celkově za celé dějiny české literatury, tak dílo Jaroslava Vrchlického tak je jedno z těch největších, nejširších a právě zahrnujících úplně všechny žánry. Tady tohle to skutečně opět to jeho životní tempo, to všechno, co vlastně stihl napsat a ještě, že
dokázal prostě obsáhnout všechny ty žánry. Když si vezmeme, že on zemřel ve věku 59 let, tak to je opravdu úchvatné. A abych nezapomněl, tak kromě toho všeho měl ještě čas na překládání, no, že je neuvěřitelné. A ještě naposledy dodám, že to Vrchlický, tak je tedy opět, je to umělecký pseudonym, to Jaroslav Vrchlický vlastně celý, jmenoval se Emil Jakub Frida. A Vrchlický, vlastně tenhle ten pseudonym, tak si právě vzal po kutnohorské říčce Vrchlici, která protéká Kutnou horou a Kutnohorskem. Velmi pozoruhodné v tomto případě je, že on už nebyl první, kdo si bral pseudonym po říčce Vrchlici. Před ním už to byl nějaký místní básník. A Vrchlickému to vůbec nevadilo, protože tak ten tu řeku měl rád. No a nikdy vlastně tady tohle nikomu to nepřišlo zvláštní, neboť zkrátka to byla taková osobnost, že on s tím mohl dát pseudonym jakýkoliv chtěl a přesto by se prosadil. Takže ten Jaroslav Vrchlický 17. února 1902 byla ta krční čakra otevřena na 84%. Tak dalším, koho tady mám připraveného, tak je Vladislav Vančura. Vladislav Vančura byl opět takový neobyčejný člověk. Mimo jiné, on byl mudr, byl to lékař v původním povolání, ale ten spisovatelský talent tam byl prostě takový, že se začal věnovat tomu a ale nezůstal jenom u toho, kromě spisovatelské činnosti, tak byl i filmovým režisérem. Bohužel byl nacisty popraven v roce 1942. To byl vlastenec, jako ostatně většina těch, které dnes zmiňuji, a zapojil se do odboje. No a já jsem se díval na tu jeho krční čakru 23. června roku 1932 a tam byla otevřena na 78%. Tak dalším, koho tady mám, tak je Ivan Olbracht. Ivan Olbracht byl tedy taktéž nejen spisovatel, on byl také novinář a kromě toho byl i překladatel, konkrétně tedy překládal německou prózu a je tedy taktéž poměrně známý. Díval jsem se na něj na 6. ledna 1942, kdy byla ta krční čakra otevřena na 79%. No a dalším, koho tady mám, opět významná všestranná osobnost, Vítězslav Nezval. Kromě spisovatelské činnosti se věnoval tedy také překladům. Zabral několik žánrů, jak poetismus, tak surrealismus. A já jsem se díval na tu jeho krční čakru 26. května 1948, kdy byla otevřena na 84%. Takže to taktéž jedno z těch nejvyšších čísel, co jsem viděl. Dalšího tady mám Bohumila Hrabala, že taktéž jeden z nejvýraznějších a jako osobnost, jedna z nejvýraznějších osobností českých spisovatelů. Určitě celé té druhé poloviny toho 20. století, tak Bohumil Hrabal vlastně je taktéž jedním z našich nejznámějších spisovatelů ve světě. A po
se nepletu, první byl Hašek, druhý Čapek a třetí Hrabal, co se týče překladů jeho děl ve světě, takže to vlastně ten třetí, ne, nebo byl, nevím, jak je to dneska, třetí nejpřekládanější český autor ve světě. Já jsem se díval na tu jeho krční čakru do 28. března roku 1987, kdy byla otevřena na 78%. Tak dalšího, koho tady mám, tak je Jiří Karásek z Lvovic, který byl opět velmi všestranou osobností. Byl to spisovatel, básník, překladatel a zasahoval opět teda do více žánrů. Byl to taktéž člověk, který měl jisté okultní poznání a byl členem několika tajných společností za svůj život. A já jsem se na to jeho krční šachu díval do 24. ledna roku 1941, kdy byla otevřena na 83%. No a úplně na závěr jsem si tedy nechal toho, u koho jsem naměřil zatím tedy úplně to nejvyšší číslo, a tím byl Jan Amos Komenský, což tedy rozhodně už vůbec nebyl žádný obyčejný spisovatel. Byl to jeden z největších nejenom českých tedy filozofů, vůbec myslitelů, pedagogů, že to se týče vůbec oboru tady pedagogiky, výuky, tak to byl vyloženě génius, který stvořil vlastní metodiku výuky, speciálně výuky jazyků, tvořil sám vlastní učebnice a taktéž to byl velký vlastenec, který moc dobře pochopil, jak ten svět funguje, o čem Šachos ostatně taky napsal, nejenom teda svůj Orbis Dictus. U Jana Komenského tak jsem se díval na jeho krční čakru do 28. března roku 1660 a byla otevřena na 90%. A ještě k němu jenom dodám, on pouze nepsal, ale on také maloval a ty svoje knihy, tak si to si má si sám ilustroval. Tady tohle toho opravdu to byl prostě génius a co se vůbec týče celkově těch našich významných osobností, které jsme tady za posledních několik set let měli, tak Jan Amos Komenský je jednou z těch nejdůležitějších, nejvýznamnějších a je to jedna z nejvyšších duchovních bytostí, o kterých zatím vím, jo, do koho jsem se nějak takhle díval a tam pro nějaké takovéhle významné inkarnace předchozí. Tak ještě na závěr zase dodám, že otevřenost čaker tak se samozřejmě může měnit s tím, jak na sobě pracujeme nebo nepracujeme, ale v případě vlastně tady těch osobností, tak na které se díváme, že ať už to jsou ti herci, zpěváci, nebo tady je spisovatelé, tak to samozřejmě jsou všechno lidé, kteří ten svůj talent, řekněme, buď to rozvíjejí neustále, a nebo jej naplno využívají tak, jak jej mají. To znamená, že u těch lidí tak už při začátku inkarnace v tomhle případě krční čakra, tak tam opravdu už byla výrazně nadprůměrně otevřená.
to všechno logické, protože že tu inkarnaci si plánujeme nahoře v Bardu a když už někdo chce být v dalším životě nějaký spisovatel, tak k tomu musí mít ty předpoklady a v tomto případě tedy výrazně na průměrně otevřenou krční čakru. Takže to je ode mě, Františko, všechno. No to bylo skvělý, Honzo. Moc ti děkujeme. Já jsem si udělala poznámečky a souhlasím, všechno je to tak jako s citem, se to dá nacítit, jak to vlastně je s nima, když jsme je trošku četli a studovali, že jo? Přesně tak. No, takže to je báječný. Věřím, že se to divákům také líbilo, že si takhle trénujeme vlastně to naše vnímání, aby jsme nacítili tu kvalitu, která je před náma, tu kvalitu těch děl, tu kvalitu těch osobností tady v tom tvoření spisovatelském. Takže asi se rozloučíme, ale víš, co řekneme? Řekneme, že my máme ty naše semináře na čakry, a takže uděláme maličkou reklamu, já si vám ten papír, či si to hned nepamatuju, takže budeme mít brzy seminář na tu krční čakru a ten seminář bude opět v Dobříši, lehce dostupný blízko rybníku Papež a bude to 24. února, měření a posilování krční čakry v Dobříši. Najdete ty informace u Honzy na webovkách, u mě na Facebooku. Jinak napište františka.janečková@gmail.com a já vám to pošlu. No a potom já bych teda řekla, že máme ještě další. Já mám malování v jablone, to je takové to malování, to bude vlastně na krční čakru, rozjet prostě to naše malování, aby jsme se nebáli pokládat ty barvy a hrát si s nima. A pak máme srdeční čakru, ta bude 16. března opět v Dobříši, protože na tu krční čakru to je základ, takže to jakoby doporučujeme všem a potom rozjíždět ty další čakry. A konečně máme i srdeční čakru v Novém Bydžově, to jsou Vysočiny, to je nějaká malinká vesnička blízko Nového Bydžova, 14. dubna Nový Bydžov. Takže ti, co jsou blízko tam, tak toho můžete využít, abyste přijeli tam do Vysočan v Novém Bydžově. Teďko, Honzo, řekej ty, co jsem zapomněla, nebo co ty tam máš za zajímavosti, které pořádáš? Tak já jenom ještě doplním zase k té Dobříši, že ta Dobříši je bez problému dostupná za jakéhokoliv počasí, jo, takže i kdyby kdo ví, jak chumelilo, tak protože je to opravdu kousek od Prahy na hlavní cestě Praha-Strakonice, tak je to průjezdné úplně vždycky. Tak a já vlastně vás ještě můžu pozvat do Tábora, kde bude opět tedy pro velký zájem v březnu, 9. března, je to sobota, proběhne první část cyklu seminářů Energie krajiny, která je zaměřena na jižní Čechy. Tady tohle je, nebo bude tedy seminář, který už proběhl v prosinci, to znamená, kdo jste tam byli v prosinci, tak tady tohle je to samé. Kdo ne a koho to zajímá, tak doporučuji to 9. března do Tábora. A to je prode mě prozatím všechno, vlastně ty ostatní akce společné, co mám s Františkou, tak to už řekla Františka. Takže to je prozatím vše ode mě. Tak fajn, tak se s váma loučíme. Jsme rádi, že jste tady s náma byli. Bylo tady s námi 10 i chvilkama víc lidí, takže to je pro nás taková podpora, že nemluvíme jen tak jakoby do prázdna.
já to tady vidím, Honza je tady na telefonu, takže je to, máme to takhle jako vymyšlený technicky. A já se loučím a ty, Honzo, taky můžeš se rozloučit. Mějte se všichni krásně. Ahoj. Tak, ahoj. Dokončuji.